Mysterium dnešního večera, dnešní lekce. Vracíme se k Pelopovi. Proč myslíte, že Pelop je středobodem mystického kultu? Co víme o mystických kultech? Kdo je vždycky ve středobodu mysterijního kultu? Co spojuje ty postavy, co jsme zatím měli? Jaké postavy jsme zatím říkali? Jednu jsme dneska už jmenovali. V eleuzinských mysteriích je to kdo? Vždycky je to ta hrdina, co jde do toho podsvětí, ne? Přesně tak, přesně tak. Přesně. Takže v příběhu Eleuzií je to kdo? Kdo je to v příběhu Eleuzií? Persefona. Ona jde do podsvětí a vrátí se. Kdo je to, pak to jsou ty nižší mysteria. U těch vyšších, jestli si vzpomínáte, to byl ten chlapec, kterýho ona opíkala v tom ohni, Deméter, a chtěla, aby byl nesmrtelný. Jo? On je ten, kdo v podstatě je tou relativní postavou. Minojská mystéria. Kdo je ten, kdo se jde do podsvětí a vrátí se? Persepona. Kdo? Persepona. To je v eleuzinských. Kdo je to v minojských? Udělejte si nějakou tabulku na příště. Já to sem teda napíšu, ať to máme zjednodušený. Takže první Persepona. Persefona, Eleuzie. Minos nebo Kréta je Theseus. On je ten, kdo se ponoří do labyrintu, čelí smrti a vrátí se. Kdo je to v trojském příběhu? Kréta. Kdo je to v trojském příběhu? Minule jsme ho brali. Přesně tak. Aeneas. Jo? Správně. A stejně tak, stejně jako tady máme toho velekněze, tak tady u toho, u té Kréty můžeme dát i Daidala. Jo? On je taky takový napůl zasvěcenec. V filozofkách. Ale není středobodem mysterijního kultu. Jo, ale je důležitým zasvěcencem. No a v příběhu tedy zde je to Pelop. Proč je to Pelop? Napíšu. Budu začít psát odkud to místo, no i když můžeme, Frigie, Pelop. Proč? Co jsme si říkali o Pelopovi? Dneska jsme ho už zmiňovali. Jeho otec ho co? A co s ním udělal? Rozsekal a uvařil. Tady je zajímavá souvislost. Já jsem minule vás mystifikoval, když jsem řekl, že tím, kdo snědl kousek Pelopa, byla Athéna. Nebyla. Byla to Deméter. Právě ta Deméter, která v té době smutnila na ztrátu své dcery. Deméter je bohyně Lomu, ne? To je Artemis. Deméter je bohyně země, nebo úrody a všeho mateřství. Takže právě Deméter snědla kousek Pelopa, protože byla prostě zmatená. Co udělali poté bohové? Potrestali Tantala, co udělali s Pelopem? Zkřísili ho z mrtvých, přesně tak. Proto on je součástí mysterijního kultu. On je středobodem mysterijního kultu. On také byl mrtvý a znovu obživl. Proto je tou zboštěnou postavou. Kus jeho ramene, který snědla, byl nahrazen. Všimněte si, že byl nahrazen právě ten kus, který snědla Deméter. Jo, opět, ona je tou vůdkyní toho eleuzinského kultu. Tak Hephaistos mu vykoval kovový kus ramene. Že jo, to by se hodilo. Tento kovový kus se stal relikví. Každopádně Pelop přichází, on odchází ze svého města a přichází do města Olympus. Důležité město. Tam přichází taková peripetie, kdy tam jsou závody. Máme tady krále Oenomana, který má dceru a slíbil, že kdokoliv vyhraje závody, tak mu ji dá. A on proto každýho zabije u těch závodů, protože má proroctví, že ten, kdo je vyhraje, tak ten jeho zabije. Jo, zase tuhle ty časový paradoxy, kdy lidi si sami způsobí zkázu. Jo, v podstatě.
To vidíme u toho Lája, jo? Ten, který udělal hřích, on se chtěl zbavit Oidipa a tím nevědomky způsobil, že ho právě zapil. Tak samozřejmě Pelop se snaží ten závod vyhrát, skutečně ho vyhraje a s pomocí muže, který se jmenuje Myrtilus, což je syn boha Herma, Merkura, toho chytrého, stělesněného inteligencí, tak s pomocí něj poškodí vůz toho krále a on při závodu, ten vůz se rozpadne a on zemře. Pelop tomu muži, tomu Myrtilovi, slíbil za odměnu kus království nebo bohatství a první noc se svojí ženou. Jo, s tou Hippodamií. Jenomže pak, oni to tedy uvádí, Pelop ho obvinil, že jeho ženu chtěl znásilnit. Ten Hippodamus, teda ten Myrtilus. Protože Hippodamie nechtěla se vyspat s ním. Chtěla toho Pelopa. Jenomže Pelop jí neřekl, že mu to slíbil. Takže Pelop tam přišel, ona přiběhla, o, on mě chce, blablabla, jo. A Pelop vytahl meč a řekl, ty jsi jí chtěl znásilnit a zabil ho. Ačkoliv mu to slíbil. To je hřích Pelopův. Co myslíte, že tím hříchem mohlo být, tím důsledkem hříchu u Pelopa? Opět, jako ve všech případech, na koho se přináší hříchy? Přesně tak. Takže vidíme Chrysippos, jeho syn sám byl znásilněn. Lájem. Jeho další dvě děti, Atreus a Thyestes, vraždili se, jo, pak s tím Aegistem a Agamemnonem. Nekonečná série vraždění. To bylo prokletí Pelopova rodu. To prokletí začalo tím, že Pelop byl proklet Myrtilem. Za tento čin. Za to, že porušil svůj slib a ještě ho zabil. Pelop je jinak velice zajímavá postava všeobecně. On v Olympii založil olympijské hry údajně. Byl to právě on. A pokaždé při olympijských hrách se konala oběť Pelopovi. Obětoval se mu černý skopec, nebo černý beran, který se obětovaný hodil do jakési díry, kde byla socha Pelopa s černou tváří. Ta díra měla symbolizovat co podle vás? Podsvětí, přesně tak. Kde už jsme se s tím setkali? S tou dírou, která je podsvětí? V jaké mysteriu? Asi tří tady. Eleuzích, přesně tak. Persefona, která se koukne do jezírka a z jezírka vypadne Hades a ukradne jí dolů. Jo, to je ta díra, která tam představuje to podsvětí. To je i zde v tomto případě. Ono to ještě navazuje na to, že tou temnou dírou je údajně jezero, které se dneska nachází tady v Turecku, kde údajně Tantalos přímo byl uvězněn. Jo? Ono to je taková dvojsmyslná tady symbolika. Kdykoliv byl ten černý skopec obětován na každé olympijské hry, které byly konány na počest tohoto závodu, kdy on získal tu ženu, tak pokaždé z toho skopce dostal velekněz Diuf, který sloužil Pelopovi, získal právě kus ramena. No, to bylo prostě obětní část, kterou dostává velekněz. To rameno, kovové, se stalo velice důležitým artefaktem. Bohové vyvěštili, nebo nějaká ta věštkyně, že Troja bude dobyta jenom pokud budou tři věci pohromadě. Achilles, Herkulův luk a pokud vezmou sebou v truhle rameno samotného Pelopa. To jsou artefakty, které byly podstatné. Pelopovo rameno se schovávalo v posvátné schráně. Opět, kde jsme už narazili na posvátnou schránu? V jedné z těch mystérií. Archa úmluvy, přesně tak. Přesně tak, to je mystérium izraelského příběhu. Je to v podstatě mystérium Mojžíšovo. Ale kde jsme na to ještě přišli? Eleuzie, pamatujete? Posvátná schrána, oni ji přinesli do Atén a poté zpátky, pak do ní nahlížejí ti zasvěcenci a tak dál. Získávají chléb a víno. Takže to byla posvátná schrána, ve které byly Pelopovy ostatky. Ty se opravdu používaly, to byl prostě jeden z nejcennějších řeckých artefaktů.
posvátné. Pelop byl později dokonce uznán prakticky za samotné božstvo. Ten důvod bylo i to, že on krátce sloužil na Olympu. Poté, co ho bohové vzkřísili a on se stal v podstatě zboštěným, tak mu dovolili sloužit na Olympu. A víte díky komu? On, když byl vzkříšen, tak byl nesmírně krásný, mnohem krásnější než původně. A zamiloval se do něj jeden z bohů, Poseidon. Chtěl jsem původně přinést nějaký obrázek, radši jsem je nepřinesl, protože jsou opravdu velice sexuálně vzývavé. Jo? Staří umělci se opravdu libovali v obrazech Pelopa a Poseidona v různých sexuálních jako stycích. Mám Poseidonovou bystu z Řecka. Máte doma? No. Taky přineste, příště, ať se na ní podíváme. Tak každopádně tady, tato velice zvláštní příhoda, právě jeho milenec Poseidon mu pomohl vyhrát ten závod v Olympii. A taky mu protekcí zasloužil na Olympu, že tam bude sloužit jako čišník. On řekl, jo, Poseidon, že ho tam jako bůh, a řekl, hele, potřebovali bysme nějakého čišníka, ať to tady nenosí chudák Demeter, že jo, tady se tahá, smutná z toho, že zmizá dcera. Já mám tady jednoho chlapce, to je zrovna ten, co jsme ho obživili, tak co pady by to byl on. Tak se Pelop dostal na Olymp, jenomže po nějaké době Zeus zjistil co? Že se na Olympu krade. V nebi někdo krade. A byl to právě Pelop, který kradl ovoce věčného života. Pro sebe a podle některých tradicí pro druhé. Takže on se tam protekcí dostal a taky tam byl pak vykopnut rychle. Zeus ho chtěl zničit, jenomže Poseidon se ho zastal, ne, to je můj milenec, tak nemůžete. Poseidon, že ho jako bratr Dia, tak měl nějakou autoritu. Tak byl jenom vykopnut a musel si hledat místo, kde se usadí a odešel právě do města Olympus, kde tedy se ucházel o tu ženu a s pomocí svého milence získal celý ten trůn olympský. Takže tady vidíte hned několik těch aspektů, které jsme už brali. Zemřel a byl obživen, překonal smrt. To je to nižší mystérium vždycky. A co je to druhé mystérium, kromě překonání smrti? Ještě víš? Nejenom, že člověk je nejdřív na zemi, dostane se dolů do podsvětí, když zemře, a první mystérium je, jak se dostat nahoru. Zase zpátky na zem. Ale co je druhé mystérium? Dostat se do nebe. Dostat se na Olymp a stát se exaltovaným bohem. To jsou ty tři úrovně, které jsme si zde namalovali původně. No, jak nám paní Věra vyprávěla. Tady začínáme. A sem bohužel dopadneme. Vidíte na to? To je osud každého člověka. První mystérium je, jak se dostat sem, a druhé mystérium je, jak se dostat úplně nahoru. A to stejné vidíme i zde v tom příběhu. Pelop pomocí svého milence a pomocí triků a intrik a lstivosti a zlodějně v podstatě krade ovoce bohu a stane se bohem naprosto. Ačkoliv až po té smrti, kdy on musí na zemi zemřít jako člověk a být vzkříšen a pak odnesen na Olymp, a pak být uctíván jako bůh, ale přesto. Jo? To je důvod, proč olympijské hry jsou tak podstatné. Dneska to už tak nevnímáme, jo? Že to je prostě celý jenom o sportu vnímáme. Ve skutečnosti, i když se všimnete na začátku a na konci olympijských her, jsou ty rituály. Zasvěcovací a zakončovací obřad. Jo? Když se na to podíváte, to jsou opravdu obřady. To, co tam ty země vždycky připravují, to jsou rituály. Se můžete podívat, to jsou prostě rituální aspekty, tam skrz naskrz, mytologie, náboženství, všechno. A podívejte se na Londýn, tam je to nejlíp vidět. Stavba babylonských věží, pád Babylona, vzestup temného pána, narození spasitele, všechno tam najdete. Olympijské hry vždycky byly z tohoto hlediska podstatné, vždycky to byly kultovní hry, tam nešlo jenom o sport, tam šlo i o náboženství. A celé se to točilo okolo Pelopa a jeho mystéria. Byly tam přineseny ostatky jeho, to železné rameno. Jo. Probíhala tam oběť. Jo, v podstatě celý ten příběh. A každý z těch výherců získal věnec. Pamatujete si, co Pavel říká o tom?
Usilovně běžme v tom závodu. V závodu života. Abychom získali věnec slávy a věčného života. Ten věnec, který oni získávali jako vítězové, to bylo to, že oni byli umožněni nahlídnout do té truhly. To bylo to, že oni byli, bylo jim umožněno stát se a postoupit do těch mystérií. Ten prvek dneska už tam nemáme. A on se ztratili později už v těch řeckých hrách. Jo, samozřejmě. Později se to stalo různýma prostě politicky motivovanýma a dalšíma věcma, se to prostě stalo něčím jiným. Ale v původní čisté podobě to mystérium, jak se slavilo po Pelopově smrti, údajně tedy na nebevstoupení, bylo to, že ti, kteří získají ten věnec, tak jsou tedy výherci. A v podstatě to zapadá do té pavlovské teologie. Proto Pavel apoštol tuto to znal. Pavel apoštol byl studovaný v té době helenizovaná kultura, on tohle znal. Proto použil tyhle ty výrazy. My jsme si už říkali, jak apoštol Jan používal logos, jo, o kterém jsme povídali o filozofii. Apoštol Pavel znal velice dobře to náboženství. Když to byl apoštol Pavel, kdo řekl, podívejte se na ně, na pohany. A myslel tím Řeky. Podívejte se, že je oni křtí za mrtvé. A ukazoval na eleuzínská mystéria. Podívejte se na Pelopovo mystérium. Jo, podívejte se, jak oni získávají, běží o závod, aby získali mystérium věčného života. A takhle on ukazoval na různá mystéria tehdejší doby a zapracoval je do svého listu. Tam nacházíme nesčetně odkazů na starověké mystérijní kulty. On používal tu terminologii, aby ukázal, podívejte se, oni tomu věří také. Tomu věří prostě to. To jsou jejich prvky. Oni neví, proč tomu věří, protože jsou pohané, ale my to použijeme v křesťanství. Oni věří v nějaké logos, logos je Kristus. Oni věří v nějaké velekněze, velekněz je Kristus. Oni věří v mystéria někoho, kdo vstal z mrtvých, ten, kdo vstal z mrtvých, je Kristus. Jo? Oni věří v zasvěcování, vy jste jako křesťané zasvěcení. Takže to je přibližně v krátkosti mystérium olympiády.